Konala se první Petrovická voříškyáda a loučení s létem. Na kynologickém cvičišti v Petrovicích u Karviné se v sobotu 1. září konal první ročník Petrovické voříškyády, takzvaný Voříšek příhraniční. Takže já jsem z Karviné, přijela jsem si se svým pejskem, je to takový kříženeček Yorkshire, a přijela jsem tady takovou jako sranda závod, předvést to umíme za triky a užít si tady srandu s lidma. Tak já tady chodím na cvičák a mám tady německého špice, Maxíčka, a moc jsme se tady těšili. Přijela jsem pro zábavu se psama a očekávám od toho, nevím, asi nic. Jmenuji se Viktorie Zavadová, je mi 9 let, mám psa Kejsinku, je jí 8 let a přijeli jsme dneska vyhrát. Konání této akce je zahrnuto v projektu Českopolské spolupráce Seniori seniorům, sport, kultura a tradice v pohraničí. Samotná soutěž se skládala ze dvou disciplín. Jako první proběhla soutěž o nejsympatičtějšího pejska. Nejdřív se teda předvedou toho pejska v pohybu, jo, v tom kruhu výstavním. Potom, pokud umí ten pejsek nějaký kousek, který prostě se nějakým způsobem odlišuje od jiného pejska, tak ho paníček předvede. Takže je to takové, to posouzení samotné je hodně subjektivní. Jo, tam hraje hodně věci, roli. Jo, je to i takový pocit té poroty, ten pejsek se mi líbí víc než ten druhý, nebo udělal lepší kousek, nebo heštší kousek, nebo třeba je to i o tom věku, je to malé dítě a dokáže s tím psem komunikovat. Takže to jsou všechno takové věci, které se všechno spojí potom v to jedno jediné, že teda se vybere ten nejheštší pes. Na pejsky pak čekala i speciální překážková dráha. To byla jakoby vložená soutěž navíc, ať teda můžeme nějakým způsobem ještě dál prověřit schopnosti těch pejsků, že to je nachystaná nějaká ta překážková dráha, jo, netradiční, jo, zrovna dneska kolečka, kdy toho pejska převáží v kolečkách, aby se prověřila trošku i důvěra toho psa v toho psovoda. Takže je to takové složení nějakých cviků na čas. Na tříčlenou porotu čekal nelehký úkol – rozhodnout o vítězi. No, bardzo vysoký poziom zawodów, bardzo wszystkie psy dobrze wyszkolone. Cieszy mnie to i dziękuję bardzo, że tu jestem zaproszony. No i życzę dalszych sukcesów, żeby ta pierwsza edycja była tylko takim wstępem do jakichś takich dużo, dużo większych zawodów w przyszłości. Na vítěze pak čekali nejenom opravdové voříšky, ale i hodnotné ceny. Ty se spolku podařilo zajistit díky finanční podpoře radnice, sponzorů, ale také Evropské unii. Voříškyáda ale v tento den nebyla jedinou akcí, která se zde na cvičišti konala. Je to už tradiční rozloučení s prázdninama, které pořádáme pro děti místní nebo přespolní. Zváni jsou všichni, kteří budou mít zájem se přijít podívat. A je to zase prezentace klubu ZKO 069 Petrovice u Karviné, plus je tam teda vložena ještě ukázka i služební, respektive policejního kynologa se psem. Na návštěvníky čekala spousta ukázek. Uvidí ukázku civilní kynologie, to znamená, mají naši členové mají připravený nějakou sestavu, nějaký program, kde předvedou to, co ti pejsci umí. Pak to bude poslušnost služebního psa, následovat bude obranné práce jakoby civilních psů, zase se předvedou členové klubu a zakončené to bude zase ukázkou zákroku služebního psa a policie ČR. Z Petrovic u Karviné Eva Ilková. Thank you.